Domča už zbývá 6 sekund do nové season. Těšíme se. A 1 sekunda, 0. A nová season. Oh, lol. A máme tu 44 bravlerů. Kunirax je venku. Nový questy. OK. Otevřeme si Big Box. Ale není tady úplně to nejhlavnější. Tady novou season. Ale koukejte, máme tady pár Big Boxů, jo. Takže si podíváme, co je tady novýho. Na 30 Kunirax. Hodně nových věcí. Penny, tady novej ten skin na toho, na Rexe, a je to Ronin ten. Ale co, počkej, teď mi se to buglo, úplně se mi to buglo, ale jdeme otevřít 16 Big Boxů, doufám, že nám tam něco padne. Mohlo by, jo. Tak jdeme. První Big Box, 61. Další, 400 token doublerů. OK. No, mám už 600 token doublerů a asi nám nic dneska nepadne, což jsem hodně zklamán, lidi. Nejvíc zklamán. Ale můžeme pušovat aspoň questy. Lidi, nic nám nepadne asi. Tam bylo... Lidi. Nic. Ani brawler, lidi. OK, nic nám nepadlo, já jsem to věděl, ale v dalším videu si můžeme zase koupit Bravo Pass, jo, ale máme hodně tady questů, což máme tady na Bibi a jdeme nějakou hru, třeba Bravo Ball, na to máme jaký quest, a my si jdeme ještě zkusit, natáčně se nám, jo. Natáčí. Nic nám nepadlo, což mě hodně mrzí, ale on je hustý, lidi. Koukejte. Dneska je a co dělá toto? A dá nám víc životů. A dál už nemůžem. Když tento bravér je hodně dobrý a můžeme ho otevřít až na 30. týru. Kolik máme tady dneska questů? Já jdu s tím pokem healy, protože mě mega mě zajímá, když půjdu s ním ty healy, jo, tak mě nejvíc zajímá, kde budu. Možná bych mohl být lidi tady. Ale co mi dneska dá 10. týr, což se nám asi nepovede, jo. Tak. Proč já hraju Bravo Ball? To jsem vůbec lidi nechtěl. To je nejhorší video na světě, kámo. Co myslíš, že dneska něco padne, ale nic. Budeme se vyhýlat. Pokém, jo? Já jsem chtěl dát competition, no tak aspoň dáme hlipy. Tak, vyhovali jsme se už. Ale kdyby jsme hrali třeba s pěmkou, že mě zajímá, kde budeme s tou pětistovkou. Budeme mediálně daleko. Chceš pěnku? Já tě vyhýlím. Cool.
Já se vyhýbu, klidně. Poko, teda ten. Možná jsem je měl vyhýbat dřív. Vyhýval jsem tě moc pozdě. Dobrý. Já jsem vyhýbal. Díky, Tomko. Tak, jinou jsem tě. Mám 5 minut, musíme to dát do 10 minut. Takže to bude všechno úplně dobrý, ten páčení. Ale jdeme na to úplně špatně. Mě zajímá ještě, jak se máme tam hlasní zem, já jsem si moc ani nepřečetl. A to bude podle mě to nejhorší, jakože nemusí být nejhorší, ale... Mohla by být rád. Ok, musím hýbovat. A jak se vám líbí nová season? Já to točím strašně. Já to točím tolik vyšlo nová season. Já si nic dělat mají ty dva kola. Docela hodně hýlů jsem dal. Ale nová season se jmenuje The Star Forts. Nevím, co to znamená tam. Absolutně. Ale na Computationu bychom mohli dát nějaký ty healy, ale ještě jsem se chtěl podívat na něco jiného. Ne. Jestli má Bravo. Jojo. Důkazů nemám. Puky. Takže má ho docela hodně. A jeden člověk, který má 8 pohárků, má Kylně Raxa. Počkej, co je? Johan má na něm 8 pohárků. Mě hodně obrejká, ne? Co? Kolik natačíme? 8 minut, mě to ani tak nepřijde. Musíme skládat ty hýly na poká. Mě zajímá, kudy jdu sem těch. Podobně, kdy natáčím zase. Jo. Už jsem dlouho nenatáčel. Já jsem tím na to vyhýlovat. Budu už pojďte. Takže nová season je hodně hezká. Mně se totálně líbí. Já jsem vyhýlovat i tu. Hodně se omlouvám to. Já se nejvíc omlouvám. To video bude na chvilku. Dlouhý tak by nemuselo být. Trošku umírníme hudby. A kamuš... uděláme se, jestli kamušu mi něco nepadlo, protože on dělá opening, jmenuje se to Mléko. A dejte mu samozřejmě odběr, to Mléko se jmenuje. A je hodně dobrý. Má 7 odběratelů, jo, a je hodně dobrý natáčí. Jo, takže mu dejte hlavně odběr. Tak, já už hituju a jdu vyhýlovat Nitu, aby se nám za chvilinku splnil quest. A jdu se teďka vyhýlovat sám za sebe.
a máme za chvilku splněn quest. Víte, jde to hodně lehce, ale lidi kámoš mi volá, já mu to musím odmítnout. Protože teďka natáčím. Ale když mu nedáte like, tak mu, tak když mu nedáte odběr, tak mu podívejte se na to videa, to mléko. A je mega dobrý youtuber, jo. On teďka dotočil video, dá to, takže se podívejte. Koupil si Bravo Pass, protože na to má gemy. Já ještě ho nemám. Já ho budu mít až za pár dní. No, týden. Tak jdu vás vyhýlovat. Nice. Nachystat si ultinu, to je nám v ní. A kámo, to je asi ten nejlehčí quest, kdy jsem kdy hrál, kámo. Protože to dám asi tak za dvě, ne, za čtyři, tři hry, dám ten quest na 500. Jak dlouho už natáčíme? Jestli vůbec natáčíme, jestli ne. 11 minut, toto video by mohlo být tak do 15 minut, nejméně. Ale já teď nikomu nevyhýlu. Sakra. Tam ta minulá hra byla hodně OP. Na to hýlování tata? Moc ne. No si chci našetřit ultinu, to je jediné, co chci. A tak budu namířovat na toho Barleyho. Barley, jsi v poho? Tak, já si vyhýluju. Ach, ten Barley je asi nějaký debil. Našetřím ultinu. No dobře, tady jsem nic asi moc nevyhýloval. Vyhýluju se sám sebe. Yes, vyhýloval jsem se. Kolik jsem tady dal? Ještě tak 1000 000 000 nebo já nevím, já to v těch moc nevyznám, ale vidím, že už za chvilku budu mít první tier za sebou, ale D4 to je hodně dobrý. Jinak v Bravku se jmenuje takto a podíváme se, jestli mu něco padlo. Mexiku měl, ale ještě nevím. Tak. Tady musím vyhýlovat Nitu nebo Jacky. To už nemusí být tak těžký. Ale proti nám je taky pokud, což bych mohl našetřit ultinu. Sprout, ale hodně mě nahitoval. A hodně to bolelo. Já dělám jako takový content prostě pro ty děti, ne? Hodně to bolelo. Napište do komentáře hashtag hodně to bolelo. Kamo, nikdy nevýhýluju. Tak aspoň sebe můžu. A já nechci vyhýlovat sebe, já chci vyhýlovat ty ostatní dík. Tak, kdo jsem tě vyhýloval? Byla mě to stačilo. Ale já nevím, jestli to stačilo. Budu se vyhýlovat teďka tady. Soukromím. Jestli chceme jenom našetřit ultinu, sam jste četli ten quest. A protože, jestli se budete ptat, proč jsem dlouho nenatáčel, tak je to skrz toho, že měl jsem něco s mobilem. Jo. Tak, a jinak dejte mi like, odběr. A mohl bych to, jo, splněn quest, a teď se jdeme podívat, jak jsme daleko.
jsme na pice? To je brudo, čekal jsem dál, ale to je taky hodně. Můžeme si koupit jeden týr, což se vůbec nevyplatí. A další quest máme z Bibi. A dáme to aj tento. No, podle mě to stačilo v tomto videu. Questy budeme mít až za 2 dny, ale pokud se vám toto video líbilo, jak koukáme na nový pravopas, tak dejte like, odběr a u dalšího videa zase. Čus, mabus.